Ahoj, já jsem Víčko. Jsem jedním ze stavitelů tratí na KO Víkendu a chtěl bych vás všechny na tuto letní akci pozvat. Na co se můžete těšit? Hlavním hřebem programu bude samozřejmě mistrovství republiky v knockout sprintu. Kvalifikace je naplánovaná do Starého Města pod Sněžníkem, což je historické městečko spojené s hornickou činností. V semifinále a finále se potom poběží v Branné, kde se ještě nikdy závod v ortačním běhu neběžel. V rámci doprovodného programu pořádáme dvoudenní 3etapový závod. V sobotu se běží sprint, také ve Starém Městě, a v neděli 2 technické mydly v Kupkách v okolí Dalimilovy rozhledny. Těšíme se na vás 2. a 3. srpna na Staroměstsku.